děkujeme. Sledujte, jak se vyvíjí vaše krásná historie, jak vznikají nové dějiny ořechovské tradice, jak se vrací zpátky a užijte si krásný letní hudební večer. Naschle. Děkujeme, Mirce. Děkujeme. Patří Dudáku velký dík a potlesk. Jsme rádi, že jste přijeli za náma a třeba se ještě po Řekově uvidíme někdy. A já teďka pozvu na pódium Midnight Coffee Session.